Tuto reportáž vám přináší televize Film Pro, televize z vašeho regionu. Florbal Sport Klub Klatovy připravil novoroční florbalový turnaj. Sešlo se nás tady lidí poměrně dost na první turnaj, nečekali jsme takovou účast. Já teda řeknu hned něco k pravidlům, jak to bude probíhat. Rozdělili jsme to teda na dvě skupiny po osmi nebo po čtyřech týmech, je osm týmů. Rozpis budete mít tady, za chvilku se nám objeví někde tady na těch ochozech, abyste se mohli podívat, kdo s kým hraje. Já vás chci přivítat na novoročním florbalovém turnaji rodičů, dětí a hráčů tady v Klatovech, kdy jsme chtěli udělat právě novoroční turnaj pro tyhle ty kategorie, pro naše rodiče. Děláme to až teď, 7. ledna, kdy jsme během Vánoc dali dohromady turnaj. Za námi můžete vidět bezmála nějakých 80 lidí, kteří si přišlo zahrát, zbylých 20 je pouze jako diváci. Jde o tmelící akci našeho oddílu, kdy vlastně týmy jsou rozdělený tak, že každá kategorie a nebo každý zástupce se objeví v tom týmu. To znamená, že jsou tam zástupci z mužské kategorie, dorostenecké, až po ty nejmladší. Zároveň tam jsou příbuzní hráči, rodiče, kdokoliv jiný. A hrajeme systémem 4+1. Tato akce je směřovaná vlastně k tomu, aby jsme se zároveň poznali my rodiče nás, hráče, a je to taky trošku i k tomu, aby se chytli noví lidi, noví hráči, noví případně trenéři, protože těch je pořád málo. A samozřejmě kdo chce, může přihlásit se téměř kdykoliv. Je to úplně jedno a záleží na tom, jak chce hrát. My prostě trénujeme 3x týdně, může si vybrat datum, máme to na stránkách našich webových florbalklatovy.cz. Stačí zavolat, přijít, napsat, cokoliv. Celý novoroční turnaj byl hodně vyrovnaný, ale nakonec zvítězil tým Zběsilá šestka. Pokud i vy chcete zažít atmosféru klatovského florbalu, můžete se přijít podívat na některý z dalších zápasů osobně. Za náš oddíl Sportklub Klatovy bych vás chtěl pozvat na naše domácí kolo mladších žáků, které proběhne 28. ledna tady v hale na CMS. Budeme rádi, když nás přijdete podpořit. Chcete vidět více reportáží z vašeho regionu a nemáte kabelovou televizi? Nevadí. Televizi Film Pro můžete sledovat i vy. Na počítači zadejte adresu www.filmpro.cz a můžete se také dívat. Tato televize je dostupná všude tam, kde je internet. Vysílání můžete nalézt dokonce i ve svém mobilním telefonu. Vše je plně zdarma. Zprávy z vašeho regionu. Televize Film Pro.